Ahoj, já jsem Kateřina Bartůněk-Hrstková a teď se tady nacházíme v naší taneční škole Maestro na Praze 4 na Pankráci, kde probíhá první workshop pro vozíčkáře. Program workshopu je takový, že se na začátku rozehřejeme, uděláme si rozcvičku, hlava, ramena, tělíčko, něco s rukama, aby jsme se tak jako naladili. A dneska jsme třeba konkrétně dělali tango, dělali jsme v páru tanec, dělali jsme American Smooth tango, takže jsme byli v promenádním postavení, v uzavřeném, podtáčeli jsme se, dělali jsme jako nějaký ruce ostrý a různé rotace. Takže to bylo na programu dneska. Příště nebude workshop v páru, bude workshop solo, takže to bude hodně o nějakých pohybech v těle, otáčení se, zastavování vozíku, přetáčení, prostě ježdění do různých směrů a práce jako hodně s páteří. A budeme to takhle hezky střídat, jednou za měsíc bude v páru tanec, jednou za měsíc bude solo tanec a takhle se nám to bude posouvat dál a dál. Určitě bych to doporučila dalším vozíčkářům, protože by vlastně poznají nový lidi a je to úplně nový pohyb na vozíku.